Dnes se budeme věnovat kouzelnickým věznicím. Před pár měsíci jsme, roz... stejně tak jako spousta kontinentů má své kouzelnické školy, tak některé země a kontinenty mají i vlastní kouzelnické věznice. Na ty se v dnešním videu podíváme. Nurmengard, známý jako hlavní sílo Grindelwaldových operací během jeho tyranské vlády na počátku 20. století a později jako hrad, který se stal jeho vlastním vězením. Nurmengard je po Askabanu pravděpodobně nejznámější kouzelnickou věznicí v Harry Potterovi. Nachází se v rakouských Alpách a Grindelwald ji postavil pro dva účely. Aby sloužil jako jeho základna pro něj a jeho stoupence a aby zde zadržoval své nepřát a válečné zajatce. Stojí na kraji hory, kamenná pevnost měla vysoké zdi a působivou věž s kolonickou střechou, pravděpodobně sloužící jako strážní věž. Areál Nurmengardu byl také působivý a zahrnoval uzavřený dvůr, ze kterého bylo možné obdivovat okolní scenéry. To samozřejmě pokud jste si nenechali vyrušit mřížemi, které obklopovaly dvůr a zadržovali méně mocné... Uvnitř byly zadržováni ti, které považoval za skutečnou hrozbu. Vnitřní prostory věznice byly velkolepé jako okolní hory, alespoň dokud byl Grindelwald u moci. Byly zde vysoká okna, sametové koberce a dlouhé chodby. Perfektní vězení pro náročného padoucha, jakým byl Grindelwald. A pokud nebylo zřejmé, že se jedná o jeho pevnost, obří nápis pro větší dobro, vytesaný nad vrcholem, by to připomněl každému. Ironí osudu se Grindelwald nakonec stal vězněm ve své vlastní věznici, což bylo především kvůli jeho vazbám na Rakousko a také proto, že kouzelnické úřady považovaly za zábavné uvěznit ho v hradbách, které sám postavil. Pokud by Nurmengard neexistoval, téměř jistě by skončil v Askabanu. O mnoho let později se uvádí, že Nurmengard značně schátral, po ztrátě péče Grindelwaldových stoupenců se stal pouze obyčejnou věznicí a postupně nabil ponurý a hrozivý vzhled černé kamenné stavby. Askaban. Ten byl postaven v 15. století a od roku 1718 začal sloužit jako detenční zařízení pro některé z nejtemnějších čarodějů a kouzelnic, které kdy svět kouzel poznal. Název Askaban je kombinací slova Alcatraz, což je slavné mudovské ostrovní vězení, a Abaddon, hebrejského slova znamenající místo zkázy. Před postavením pevnosti byl Askabanin ostrovem, který si jako první objevil temný čaroděj Ekrisdis ten ji proměnil ve své temné experimentální pracoviště. Byl znám tím, že lákal námořníky na ostrov a poté je mučil. Po dlouhém pobytu tam úplně zešílel. Ekrysdy z kouzly skryl ostrov před okolním světem a když zemřel, kouzla zanikla a britské ministerstvo kouzel ostrov objevil. Průzkumný tým odmítal mluvit o tom, co tam našli, kromě toho, že ostrov byl plný mozkomoru. V průběhu let se Askaban stal domovem pro mnoho vězňů, včetně například Percivala Brumbála, Barty z Krka Juniora, členů rodu Lestrangeů a Gontu. Zpočátku bylo vězení podrobeno přísné kontrole, ale ministerstvo si brzy uvědomilo jeho potenciál pro zadržování zločinců a začalo je tam posílat. Askaban, obklopený Moskomory a nacházející se v Severním moři, je známý jako místo, odkud se nelze dostat. Jakékoliv pokusy o útěky jsou trestány osudem horším než smrt. Polipkem Moskomory. Ano, v polibek. Můžeme se jen domýšlet, jaké to je. Jen že je prý téměř nesnesitelné, ale já to rád vydržím. Erkstak. Poprvé přistaven fanouškům ve filmu Fantastická zvířata Brumbálova tajemství. Erkstak byla kouzelnická věznice v Berlíně, kterou používalo německé ministerstvo kouzel. Mnozí si mysleli, že věznice byla opuštěná, ale jak jsme viděli ve filmu, německé ministerstvo zde stále tajně zadržovalo vězně, až do roku 1932. Vchod strážil vězinský dozor, který při vchodu zabavoval osobní věci každému novému vězni. Věznice měla kruhovitý tvar a spirálovitě se stupovala dolů. Temné a děsivé místo, kde šance na útěk byly mizivé. Dole sídlil obrovský mantichor, který vězně pozřel, jakmile zhasla jejich lucer. ale jednou označil Erks tak jako ubytovnu německého ministerstva. Makusa Prism Makusa neboli Magický kongres Spojených států amerických, měl také vlastní věznici. Nacházela se v suterénu Woolworth Building v New Yorku. Hlavní místnost věznice obsahovala stovky klecí nad sebou a středem procházelo točité schodiště vedoucí až na střechu budovy. Nejvyšší věž v Bradavicích ano, v Radovicích je malá věznice. Blízko nádvoří přeměňování stojí temná věž, která byla kdysi využívána k zadržení. Během třetího dílu je tam vězně například Sirius Black. Bomberta! New York Witches Penitentiary Ženská věznice v New Yorku pro nejobávanější čarodí s minulými vězenkyněmi jako Madame Miraforum. The Abandoned Substitution. Tato opuštěná městská elektrická stanice byla využívána jako zadržovací zařízení pro lapky, kteří chytali kouzelníky a čarodějky s mudlovským původem během druhé čarodějnické války. Snatchers, neboli labkové, tedy lovci lidí, zde drželi své oběti, než je smrti jednou k dalšímu výslechu nebo k deportaci do Askabanu. Místo se objevuje především v herních adaptacích Harryho Pottera a ve filmových propagačních materiálech, kde ji můžeme zahlédnout v pozadí některých scén. The Abandoned Nuclear Power Plant Dalším zajímavým místem je opuštěná jaderná elektrárna, která byla používána jako vězení pro odpůrce smrti jedu a jejich kontrolovaného ministerstva kouzel. Toto místo si objevilo hlavně ve videohrách spojených s franšízou Harry Potter a sloužilo jako skryté vězení pro zajaté kouzelníky a čarodějky, kteří se vzpírali Voldemortovu režimu. Na poslední místo jsem se nechal spíš takovou zajímavost, protože tohle určitě není uh, vězení, ale jedná se o komnatu, která se nacházela v Brdavickém hradu. V originále se to jmenuje Torture Room. Ta místnost obsahovala různé předměty související s tělesnými tresty, jako jsou pažby a železné klece. Byl tam i stůl s dalšími zlověstnějšími mučícími zařízeními. Není známo, zda se tato místnost používala během školního roku 1890 až 1891, ačkoliv se uvádí, že v Bradavicích v minulosti existovaly tělesné tresty. Vždy je to možné. Tuhle místo jsme mohli vidět ve hře Hogwarts Legacy, a to s těmi fyzickými tresty je dost uvěřitelné vzhledem k tomu, jak moc se nad ním rozpíval Argus Filch, když si stěžoval na to, že on sám už je používat nemůže a že možná se k tomu znovu dostane po tom, co Dolores Umbridgeová v pátém díle převzala Bradavickou školu. Tohle je tedy přehled kouzelnických věznic. Je možný, že jsem nějakou zapomněl. Pokud ano, tak budu moc rád, že mi napíšete do komentářů. Každopádně tohle je všechno. Podívejte se dolů, sledujte mě na Instagramu, jsou tam partneři tohoto toho kanálu světkouzel.com, na kterém platí slovy kod ivoch10. A je tam taky Legal stores, což je nejlepší obchod se sběratelskými předměty v Plzni. Díky moc za sledování, mějte se krásně a u dalšího videa opět. Naschledanou.